Vážení cestující, vlakem trasy čísla 573 Plzeňský vrak, společnost České dráhy ze směru Praha hlavní nádraží, který dále pokračuje ve směru Brno hlavní nádraží, příští nástupiště číslo slizu kolej první. Stanice Pardubice a hlavní nádraží, vlak interský číslo 573 Plzeňský vrak, společnost České dráhy ze směru Praha hlavní nádraží, přijel k nástupišti číslo 4 kolej první. Vlak dále pokračuje ve směru Brno hlavní nádraží, pravidelný odjezd 18 hodin 4 minuty. Vlak je připraven k odjezdu. Na nástupišti číslo 1A, kolej 14, nastupujte do osobního číslo 53. Společnost České dráhy ze směru Česká Třebová, pravidelný příjezd 18 hodin 11 minut, který dále pokračuje ve směru Kolín, bude opožděn. Předpokládané zpoždění příjezdu vlaku bude asi 10 minut. Upozorňujeme cestující. Ohlášené zpoždění se může změnit. Vážení cestující, omlouváme se vám za zpoždění vlaku. Stanice Pardubice a hlavní nádraží. Osobní vlak číslo 53 14. Společnost